Horizont Evropa je rámcovým programem Evropské unie zaměřeným na výzkum a inovace. Navazuje na předchozí rámcový program Horizont 2020 a běží od ledna roku 2021 do roku 2027. Časově se tedy v prvních letech program Horizont Evropa překrývá se stále běžícími projekty Horizontu 2020. Jedná se o již devátý rámcový program. Horizont Evropa patří mezi přímo řízené programy Evropské unie. Projekty mezi sebou soutěží na celoevropské úrovni, což vede k velké konkurenci a úspěchu pouze těch nejkvalitnějších projektů. Úspěšným projektům nabízí Horizont Evropa až 100% financování nákladů. Svojí strukturou navazuje program Horizont Evropa na předchozí rámcový program. První pilíř se věnuje excelentní vědě a individuálním projektům. Jmenovitě projektům Evropské výzkumné rady a mobilitním akcím Marie Skłodowska-Curie. Součástí tohoto pilíře jsou i výzkumné infrastruktury. Druhý pilíř se zaměřuje na globální výzvy a konkurenceschopnost evropského průmyslu. Tento pilíř kromě společného výzkumného centra sdružuje 6 širokých tematických klastrů, které reprezentují oblasti globálních výzev. Jedná se o klastry zdraví, kultura, kreativita a inkluzivní společnost, civilní bezpečnost pro společnost, digitalizace, průmysl a vesmír, klima, energetika a doprava a potraviny, bioekonomika, přírodní zdroje, zemědělství a životní prostředí. Žadateli o projekty z druhého pilíře programu jsou typicky výzkumná konzorcia, ve kterých jsou zpravidla zastoupeny instituce z několika evropských či jiných zemí, které projekt realizují společně. Zásadní novinkou druhého pilíře programu jsou mise, neboli portfolia projektů napříč obory s odvážnými a měřitelnými cíly. U misí se předpokládá, že ve stanoveném časovém horizontu dosáhnou výrazně větších dopadů na vědu, technologie a společnost obecně, než by tomu bylo u jednotlivých projektů. Mise budou v prvním období programu realizovány v 5 následujících oblastech. Adaptace na změnu klimatu včetně společenských změn, rakovina, zdravé oceány, moře, pobřeží a vnitrozemské vody, klimaticky neutrální a chytrá města a zdravá půda a potraviny. Konkrétní mise budou vyhlašovány formou speciálních výzev ve druhém pilíři rámcového programu. Kromě misí budou součástí druhého pilíře také evropská partnerství, tedy iniciativy, ve kterých Evropská unie společně s partnery z veřejné nebo privátní sféry rozvíjí a implementuje výzkumné a inovační aktivity. Třetí pilíř programu se věnuje konceptu inovativní Evropy, který je atraktivní zejména pro malé a střední podniky. Do tohoto pilíře patří Evropská rada pro inovace, jejíž pilotní projekty akcelerátoru jsou známé již z předchozího rámcového programu Horizont 2020. Dále se sem řadí také Evropský institut pro inovace a technologie a téma evropských inovačních ekosystémů. Zajímavé pro Českou republiku by měly být bezesporu projekty v oblasti rozšiřování účasti a podpoření evropského výzkumného prostoru. Evropská komise chápe rozšiřování účasti jakožto příležitost především pro státy EU13 a další země s nižší inovační výkonností, aby se mohly co nejvíce zapojit do projektů rámcových programů a etablovat tím svoji pozici v evropském výzkumném prostoru. Váháte, zda je program Horizont Evropa vhodný i pro vás? Hlavní cílovou skupinou programu jsou jednotliví výzkumní pracovníci či výzkumné týmy působící na vysokých školách, výzkumných ústavech nebo ve firmách. Zapojit se mohou také veřejné instituce, nevládní a neziskové organizace, občanská sdružení či asociace sdružující zájmové skupiny či další subjekty realizující výzkumné a inovační aktivity. Pokud máte zájem účastnit se projektů rámcových programů, neváhejte a kontaktujte Národní informační centrum pro evropský výzkum v Technologickém centru. Pomůžeme vám v jakékoliv fázi přípravy vašeho projektového návrhu nebo s implementačními aspekty programu Horizont Evropa. Dále můžete čerpat informace na Twitteru i našich webových stránkách, kde najdete i publikace Technologického centra, které program Horizont Evropa detailně rozebírají. Také zde uveřejňujeme pozvánky na naše informační dny nebo semináře. Pracovní programy a vyhlášené výzvy v oblastech, které vás zajímají, si můžete také prohlédnout skrze portál Funding and Tender Opportunities, který je vstupní bránou pro všechny programy přímo řízené Evropskou unií.